jestli máte rádi nadpřirozeno, našli jste ten správný kanál. Samozřejmě, tohle je Applejack z Vánoc. Vítám vás u dalšího unboxing videa. Jak samozřejmě vyznělo minulým Flat Out video, pokud jste neviděli, nemá tohle nějaký... Ona má normálně nějaký nějakou slepenou hřívu tady nahoře. No, to samozřejmě nevadí. Hlavně vyplnilo se nějaký přání tady Applejack a všech různých prostě, co říkali, jestli věří na víly. Samozřejmě. Jestli vy nevěříte na víly, tak děláte ohromnou chybu, protože dneska máme rozbalovačku Wings Club figurek, nebo lépe řečeno figurek, teda panenek. Jestli neznáte Wings Club, tak se podívejte, nebo jestli ten seriál neznáte, tak se podívejte aspoň na figurky. Máme tady Floru Sirenix. Teda, pokud neznáte, tak samozřejmě se na video můžete, nemusíte podívat. Samozřejmě, tentokrát nejsou. Jako, není to majetek Hasbro. Je to majetek firmy Rainbow Six Siege, protože, no... Protože Rainbow Six Siege, to je ten největší problém. Tady máte všechny, co jdou, jako Sirenix, takže Stella, Bloom, Flora. Takže počkat. Mě to baví tady číst ty italský. Akorát tady úplně nejsou. To všechno. Když to u poníku není samozřejmě napsáno čínsky, tady to zase musí být napsáno rusky. Není možné. The magic is in you. To znamená, že magie je právě v tobě. Ježíš, tady to je rusky, to není. Do tvé sbírky, samozřejmě. Tak to si samozřejmě potom ještě rozeberem, takže Flora je první. A potom mám ještě jednu. Je Stella. Tynix. Takže samozřejmě Tynix je vyšší úroveň, jako... Já úplně Tynix jako figurky úplně nechci, nebo takhle panenky. Hlavně tohle to bude unboxing na hodně dlouho, protože tohle se bude rozbalovat pěkně pomalu. A potom nevím, kam si víly dám. Samozřejmě máte Stellu ve vší parádě. No, a tady máme všech šest, takže máme tady Lailu, čili Aisha, Bloom, Stella, Muza, Flora, Tekna. Já samozřejmě už několikrát viděl třeba někde jako jenom Teknu a Bloom, jako, ale vůbec nikde tyhle ty. Takže síla Tynix. Zřejmě někdo tomu říká Tynix, se třeba v dánštině. Já si to potom přečtu. Sedmá řada seriálu. No, čekáme už na osmou řadu, už minimálně pěkně dlouho. Sedmá řada už je vydaná tak 4 roky, já nevím, do jaký se pustit první. Víte, začneme s Tellou. Akorát, jak si to dát. Já si to opět musím zase nějak vymyslet. Možná uvidíte kousek Flory, ale to nevadí. Pustíme se do rozbalování. Akorát, kde to přestříhnout? Tady nahoře? Bude to nějak trochu nejde. Nebo jde? Nebo počkat. Já než to najdu. Musím se... Tady musí někde přestříhnout, nebo co? Nebo tady jsou... Dole se to musí přestříhnout. No, vy vidíte jenom kousek krabice, ale... Já úplně si říkám, chudák, krabice, jako proč týráme zrovna krabice? No jo, potom by se... Ježišmarja, pardon. Odsouvá se trochu košík, jako... A jako fakt nevím, jak je to možné. Teďka se nesmí odsunout tady Flora, takže jako jdu.
Jelikož Wings se rozbalil strašně blbě, tak tohle budete mít zase s vodoznakem. Snad vám nebude vadit, že to bude zase v Power Directu, protože jako... tady je strašně slabý koš. Teďka počkat, prosím. Tady tohle vezmu k sobě. Teďka to musím přestřihnout ještě nahoře, nebudu to riskovat před kamerou, nebo nemusím. Nebo počkat. Nebo asi, že musím. Nebo že počkat. Tady tohle, aby stela byla osvobozena. Bože, to bude zase bordel určitě. Nesmím poškodit křídla, potom by to už nebyla víla. Jejda. Vadí škoda dekorace. Ale no. Dekorace jsou prostě jenom dekorace. A stejně tady je zbytečný, si myslím. Ne, počkat, za křídla nechci. Jo, jasně, ono to má přichycený za ruku. Takže tady střih. Počkat, stelo. Ach. Tady jenom jemně střihnout. No, to zůstane na ruce, no. Bude mít jako módní přívěšek prostě. No, spadlo někam dolů. Já už to tady rozbaluju pěkně dlouho. Tohle bude mít přechycený za nohy. Kudy to říkám. A hlavně mě se to... počkat. Nejdřív osvobodíme hřeben. Ze zajetí. Počkat. Jejda. Tak trochu spadnu hřeben, nevadí. Potom ukážeme. Trochu věrná miniatura tady diamantového světa prostě, nebo prostě různě mini světy. No tak tohle není připojené. Takže aspoň dobré. Tady musím ale utrhat tudy. Tohle, a než dostaneme stelu ven, tak bude... tohle bude zase dlouhý video určitě. Nevadí. Já si to vezmu jenom k sobě na chvíli, počkat. Tady poškodím stejně trochu obrázek a doufám, že nepoškodím stelu. Dobré. Tak počkat. Tak tohle bude zase na dlouho. Bude by taky jo, když má tady přichycený vlasy. A Applejack padá. A tady má přichycený nohy. Počkat, nejdřív jako nohy. A má je dost jako třpitivý, takže... předpokládám, že nějaký ty třpětky tady budou. Počkat, ale nemusí tady ty vlasy držet, ale nechci po nich čit křídla. Počkat, tak já to stopnu. Tak jak to říct? Tak trochu, Stella je tak na půl. Tady už jenom přestřihnout tyhle ty. Dobré. Počkat, kde je ten druhý.
Jejda. To na mě lítá. Dobré. A jakože teďka trochu na ruce. Kdybyste viděli, jak to tady rozbaluju. Trochu víc nastřihnout tady tohleto, nebo ne? Mně, že nevím. Tady to za tu roku. Nejde jí to trochu přes ruku, jako. Nebo počkat, já ji trochu nastřihnu. Tohle. Tak to už to jde, nebo ne? Trochu. Za šaty tady objevím zase něco do sbírky bordelu, samozřejmě. Dobré. Takže, ale počkat, teďka to tady má zase za vlasy, samozřejmě. No jo, když chcete dělat unboxingy, tak tohle bude trochu na delší čas, no. Tak jestli tohle to video bude spojený, tak teďka bude 11 minut. Dobré. Jako, ale to, jak je roztuchaná, jako, nebo co to je. Akorát, že bude mít trochu na jedný něco. To byste ani nevěřili, jak je velká. Akorát teďka, jestli bude stát. Tak. To asi bude muset být někde opřená, nebo co. Asi jo. Si zatím vezmu k sobě. A teďka jdeme na floru. Tak tohle to bude nadlouho a teďka. Jakože dostat ven ještě floru, tak jako. Já jsem si fakt měl jenom tu floru, jako. Šlo, jde to tady nahoře, zatím to jde. Ale spíš jako myslím, že to spíš budu muset někde dole. No. Zase říkám, chudák krabice. Jako ty krabice jsou na tom byty nejvíc, protože ty vůbec nic nevydržej. Jo a jenom pro informaci, tyhle ty Wingscope panenky budou využity hned v příštím MLP dobrodružství, aspoň doufám. Počkat, radši na tu krabici. Já úplně nevím, jak to bude držet tady, takhle. Teďka si to do toho nesmím šťouknout. Počkat, ale teďka musím vzít nůžky a tady to trochu rozstřihnout. Ježiš. Teď doufám, že mám v pohodě prst. Protože krabice, jak víme, jsou ostré. Nebo takhle, budu to muset asi nastřihnout ještě tady z vrchu. Nebo prostě tady, jak to mám nastřížený, tak to stačí jenom. Ježíš Maria. Tak. Tak, jen to tady jenom takhle. Já ji nesmím zasáhnout do křídel. Nebo je to tady trochu na. Už mě to nenapadlo z druhé strany. Dobré. Tohle video bude dlouhý, to se mi líbí. Akorát tady další krabice je venku, teďka doufám. Jako není tam vidět úplně můj prst, ale
Já se tady musím střihnout na ruku. Promiň, Floro, jiná cesta není. Tak, jako, ale ta by mohla jít dolů, ale jako hodně líp, protože ona má aspoň i mořský nohy. Ale budu muset použít ty nůžky. Jej. Já jakože i tady stříhám jen tak, jako ní nesmím stříhnout, jinak ještě skončí kvůli mě v nemocnici, což by samozřejmě bylo nemilé. Počkat, já si to zase rozbalím. Dobré, hřeben je na světě a teďka jenom dostat Floru, jako. A teďka nevím, kde mám ten druhý hřeben. Ježiš, sakra. Zranění a potom jako figurky si ukážeme později. Teďka jako, že mám venku pozadí, ale Floru ještě jako takovou ještě nemám venku. Takže ještě, jako tohle bude práce ještě na půl hodiny nejspíš. Kdybyste viděli ty třpitky tady, co zanechali. Jedno, počkat, kde to mám? Tohle nejspíš, tohle to červený. Asi nejspíš mám od krabice. Jako, já jsem to tam měl červený, jako, ale tohle to tam mírně. Aby jsme se to nemuseli ukazovat dřív nebo později. Ukážeme se nejdřív pozadí a potom si ukážeme bordel. Bordel je tady dodá dostatečně dost. Tohle máme teda, ale to je od Flory, protože tady pozadí Sirenix. Máme, ježiš, ty třpytky. Máme tady nekonečný oceán. Samozřejmě, kdo neznáte příběh, tak se klidně můžete podívat. A pokud vás to zajímá teda. Tak, takže to je nekonečný oceán a tohle je teda, křišťálový minisvět Vestela. Já jenom to, jenom prohlížím ty prsty, jestli tady nemám ještě něco, jako doufám, že mě krabice nezradily. Takže pozadí, necháme pozadí dvě krabice a zabere to takovej bordel. Takovej bordel. No, každopádně Applejack. To jsem tady měl asi jenom zbytečně, protože ta se mi jenom motala pod nohy, ale to musí být na tomhle prstu, protože tenhle to není nějak. No, každopádně tohle mi dal pěkně zabrat. Jestli bych nechal běžet natáčení, tak by to určitě, možná to ještě nějak prostříhám, ale možná to nechám. No, já prostě nevím. Že teďka si ukážeme ty panenky, nebo nechci říkat figurky. My máme Floru, jak vidíte, jsou fakt velký. Mně se líbí ten Sirenix styl. A hlavně koukejte tu sukínku. A hlavně Sirenix, jak vypadá úplně jako mořská víla tady v tom. Nechci jí to úplně slíkat. Ani nevím, jestli to jde. Já se zeptám ještě někoho, hlavně by musela být jenom takhle opřená, nebo by musela prostě ležet, protože ty nohy, já s těma nohama musím něco udělat. A jestli slyšíte zvuky v pozadí, tak to je topení. A jako těch třpitek je tady fakt dost. Hlavně je tady křídla. Jako, ale ty vlasy, ty jsou prostě za prvý rozcuchaný. A za druhý dlouhý. Ježiš, tady je ještě nějaký ten hajzlík, to si potom budu muset rozstříhnout. Nebo já to udělám radši hned. Tak vlastně už má snad v pohodě. Já si normálně u toho topení teďka připadám, jako kdyby startovala raketa na Mars. Applejack, ty se mi tady jenom pleteš, vypadni někam. Ale mě, jak můžete vidět, ty panenky jsou fakt velký. Takže nevím, jestli to nějak ještě. Flora, z tebe vypadají třpitky.
A hlavně Floru už chci fakt dlouho, protože ona je moje nejmilejší z Winx. Hlavně myslím, že k těmhle těm figurkám budu asi, teda panenkám, budu zhlížet pěkně dlouho a nevím, jaký je Flory, protože tady možná vidíte, možná nevidíte logo. Jste ho tam měli vidět, ale je to zelený a já ji můžu hned učesat. Hlavně Florin styl nevypadá nějak podobně, vypadá nějak podobně jako Aishin, protože Aisha má taky tyhle ty podobný, tyhle ty růžový. Já doufám, že snad oni se jí pořád zavírají křídla. To jako s tím asi budu muset trochu víc počítat, hlavně přes ty vlasy a jestli se dá nějak narovnat, tak jako bylo by to dobrý, ale no, už chápu, takže takhle musí být na straně, aby stála. Dobré, a teďka jdeme na Stelu. Mě už strašně bolí nohy. To není možný, tady máme Stelin, protože když je to samozřejmě Flora je víla přírody, takže ona, když je zelená, tak samozřejmě. A Stella má logo tady někde. Jestli se to zaostří, jestli je to vidíte, Winx. No, takhle byste to měli vidět, ale jako takhle jenom z dálky. No, takhle. Snad vidíte. Teďka doufám, že tady nemám nic zařízí v tom nechtu. A jestli snad uhodnete, jestli hádáte, tak hádáte správně, protože Stella je víla zářícího slunce a jako nemáš počkat. Ona má tady taky tenhle ten hajzlík. To není možné, já se budu muset ještě zase stopnout. Dobré, snad dobré. Teďka doufám, že jste neviděli moje nohu. A hlavně Stella, nevím, jak je to tady s křídlama, jestli se dají nějak sundat. A hlavně Stella, jak má tady tenhle ten křišťálový vzhled a hlavně Stella je další. Nebo nechci říkat oblíbenkyně. Tak takhle z toho nějak bude tak miniatura do videa. Ale já si to potom udělám nějak. Takže, ježišmarja, se budu muset. A hlavně Stella taky, ten její fashion look. Ten je taky dobrý, hlavně jak má tyhle ty diamantový, to je dobrý. A hlavně ty křídla, a hlavně nevím, proč by měly být papírový. A hlavně nechápu, proč na těch nohách mají strašně moc třpitek. A mě tady tohle, to jí to asi zůstane, tady tohle. Já se budu muset nějak někoho zeptat, jak to. Hlavně nechci poničit ty křídla, hlavně takhle jedině dokážou stát. Akorát, že koukněte na Stelu. Ta je mírně rozcuchaná a Flora, ta je tuplem rozcuchaná. Takže, jestli tady teda půjdou komentáře, což nevím, jestli půjdou, snad jo. Protože jestli ne, tak nevím. Já tady hledám, jestli tady nejsou ještě nějaký tyhle ty. Doufám, že to dám správně. Tady Stellin hřeben, tady Lořin. Ježiš. A budu muset přemýšlet, kam si je dám, protože jsou fakt velký. Ty si mi do krabice s poníkama fakt nevejdou. Hlavně, co se týká unboxingu, jako vy jste zvyklí na ty poníky v posledních čtyřech. Takže jako já ne, že úplně pátý unboxing, že bude úplně speciál tyhle ty dvě nový. Applejack se přišla podívat. To není možný. Ta Applejack, tak mrňavá, z toho je tak velká. Co na mě koukáš, sakra? Tak to by řekla Applejack prostě. Pardon, teďka narážky jako. Budu muset samozřejmě vymyslet jako hlas na Stelu a na Floru. Samozřejmě, ale nějaký ten ženský hlas a hlavně pro tu Stelu jako typicky. Hádejte. Taková malá, pokud se koukáte až do tohohle momentu. Jestli přijdete na to, co má Stela nejradši. A hlavně, jestli se pustíte nějaký
nějaký díl, tak asi pochopíte. Já doufám, že s tím prstem něco nemám, protože já jsem v místnosti, kde se nesvítí, protože je tady klid. A to rozbalování. A jako, ale ty oči, ty jsou hustý. A kdybyste se ptali, proč nemám další, protože za prvý Wingsku panenky se dají strašně špatně sehnat. A hlavně jsou moc drahý. Takže tyhle ty dvě jsou moje vlastně první Wings. Takže hele, kdyby se mě někdo snažil hejtovat za to, jako že mám rád bíle, jako. Takže jako fakt mě nehejtěte za tohle, protože každý má svůj názor. Hele, sice jako... Jako já vím, někdo by řekl, že na tohle jsem už jako docela jako velký, jako, ale když se to prostě někomu líbí, tak prostě nemůžete to odepřít. Stelo, nechceš učesat, hlavně to, jak jsem jim stříhal tamto z vlasů prostě. Oni si nemuseli najímat ani kadeřníka. Oni prostě vylezou z krabice a já je prostě rovnou ostříhám, to je prostě rychlej servis. S tím, že tohle... Kolik je hodin vůbec? Je 7, já si nechám tak nabít mobil a potom nevím, jestli dneska ještě bude flat out. Když nevím, kdybychom si dali zase závod na 10 kol, v mém případě s nejrychlejším autem, tak na 3 kola. Já jsem si, věřte mi, já to vše rozkoušel a dostal jsem se jenom max do 4. kola, protože no vlastně... Vlastně to vám můžu říct i potom, pokud jako to video vyjde dřív, než, ale já si myslím, že jako to natočím až zítra, protože dneska už nevím, protože videa, jako když se uploadujou jako v Power Directu, tak to nějakou dobu taky trvá a než se uploadnout na YouTube, samozřejmě, když je to na kameru a z Power Directu, jako, že jako to dlouho úplně netrvá, mně to přijde taky úplně zbytečně dlouho. Takže, je, pardon. Já jsem měl dneska pizzu, takže... vidíte to logo nebo ne? By se to zaostřilo, hlavně v tom zeleném je to strašně blbě vidět, ale já to v tom vidím. A kdybyste měli ohodnotit tyhle panenky, nebo nevím, jestli říkat úplně panenky, jako jsou docela velký, jako. To i jako Barbie neby byly, jako menší, si myslím. Leo, co to je Disney princezny? A Applejack, nech toho s Disney princeznama. A ty nikomu nezajímaj, ne? Jako Disney princezny zajímají, teda nezajímají nikoho, takže Applejack sedí vycpat. Och jo, tak já jdu do hospody. Pane bože, netýrejte mě za tohle. Já se za tohle mučím prostě. Tohle je prostě moje výroba, ani nevím, jak jsem na to přišel. Takže Applejack jde do hospody, samozřejmě. To samozřejmě v Apple přítomnosti by měli navrhnout pony příběhu, jako Apple bude mít svoji vlastní scénu. Applejack a vodka, nebo přátelství je vodkou z ní, nebo tak něco. Já nevím, jestli tohle to video už ukončit, protože tohle bude mít zase nějakých půl hodiny. Protože tam to ustřihnu, protože něco. A hlavně, no nějak to sestříhám prostě. Takže jestli tyhle ty panenky můžete ohodnotit 1 až 10, pište to do komentářů, pokud půjdou. A když máme Pony dobrodružství jako seriál, nemám něco udělat i s těmahle dvěma, to mi můžete taky napsat do komentářů. Zase říkám ty nejpodstatnější věci úplně na konec videa, to je vždycky a s tím nebylo nikdy. S tím to nebylo nikdy. Už to vidíte nebo ne? Já to vidím.
Tak snad i vy. Tak tohle by bylo snad z videa všechno. Já si musím vymyslet místo, kam si dám Floru a Stelu a kdyby něco, tak možná vám to nenapíšu. Stela se píše normálně Stela s dvěma L a Flora normálně Flora, ale bez O, bez čárky nad O. Ježišmarja. Tak jsem tady, už jsem se vrátila z hospody. Bože, Applejack, vystřel. Nikoho nezajímáš. Stejně jako jsi všem ukradená. Takže to by bylo všechno, protože já jsem trochu teďka na ty cringe videa, já se dneska cvičil, já se cvičím vlastně celou dobu, takže vlastně i v normálních videích čekejte nějaký ten cringe, jako třeba teďka od toho kadeřníka, ale jen tak vedlejší, jako každý se rád zasměje i u obyčejných videí, že nebudu to natahovat, budu si najít místo pro ty Winx a prostě snad jste si video užili a ahoj.